Tak zdravíčko, máme 15.8. a já jsem vám chtěla ukázat ty moje oči. Dívejte, takhle vypadají totálně rozkapaný oči. Takhle kouknu na kameru. No, takže... Vůbec nevím, jestli to zaostruje, protože sama vidím rozmazaně. Takže takhle mám teďko oči. No a vlastně jdeme snižovat teda prednizon. Teď jsem brala 10-15 a zkusíme brát 10-55, jestli se mi to zhorší nebo co to bude dělat. A Jasmínka je na příměstském táboře a já, jelikož ráno venku pršelo, tak říkám, jo dobrý, tak jsem šla na to oční a když mi rozkopali, že mi budou rozkopat obočíka, no tak dobrý, tak ještě, že jako zatašeno, že nebude sluníčko. Vyjdu ven a sluníčko jak blázen a už to tam zase svítí, pálí, pere. Takže říkám, no nic, tak já jsem neviděla vůbec nic, jak svítí sluníčko, tak prostě nevidíte nic. Tak říkám, no tak jdu ještě prostě na hoďku domů. Ale zase prostě za hoďku musím pro ní jet. A přijdu domů, že si dám teda sprchu, opláchnu obličej a dám si mýdlo na ruku, že jako automatika přijdu domů, umyju si ruce, otevřu vodu a ona nateče. Ani nikde napsaný není prostě dole, že by nepoteče voda, takže jako, co je tohle. No a předtím, jak mě netekla, tak mě majitelka říkala, že mi to poslali do mailu, no ale jako ke mně už to nedostalo, ani prostě na nástěnce to nevyselo, takže jako fakt pecka. Takže jsem si dala na ochlazení na nuk a jedna paní si koupá něco ze zásilkovny, takže teďko si prostě na půl hoďky jako zavřu oči, aby se mě nějak restartovali, takže nevím, jestli moc pomůže. Paní si objednala balíček, takže jí pošlu, jakože psala, jestli to může poslat hned dneska. Což teda tam měla adresu, že je z Prahy Stříškov, takže nevím, jako kdyby to si proto dojela, tak to má asi rychlejší a neplatí dopravu, ale tak jako nevím. Třeba má dopravu zadarmo, nebo já fakt nevím. No. A co jsem chtěla říct vlastně, jo, že vlastně tak nějak jsme s kolegyní domluveni, že půjdeme ven. Ona by měla končit ve 3, ale má jako na směnách napsaný ve 2, takže nevím, jak to bude. Kdyby končila ve 3, tak je to trošku blbý, že bychom na ní čekali 2 hodiny, když by ve 2, tak by to bylo dobrý. Takže nevím, jak to ještě uděláme. Ale tím pádem, že neteče voda, tak si ani nemůžu napustit vodu. A mám tady jenom krapítek v konvici, takže nevím, prostě. No a chtěli jsme jít jako ven, že Jasmínka by šla na hřiště, my jsme pokecali. Tak uvidím, jak to všechno bude, no, ale prostě jako tohle, že neteče voda, mě teda vždycky dost do... Zdravíčko, máme 19.8. a přišel mi balíček. Já jsem na Vinted měla prodaný věci za 120, jakože prostě tam je tam jakoby takový virtuální účet, nebo jak to mám říct, a buď si to tam můžete nechat a objednat si něco z Vinted, anebo si to převedete na svůj účet. A já jsem si to tam nechávala a byla nějaká akce od Vinted, že máte poštovní zdarma po Česku. A já jsem teda nějak ignorovala a pak nějak poslední den jsem jako řekla, že se teda podívám na něco. Hledala jsem teda nějaký šaty jsem našla, ale když jsem našla, tak to bylo z Polska nebo ze Slovenska, nic nebylo z Česka. Takže jsem tam potom narazila na 2 košile a už byla, nevím, asi 11:30, takže prostě jsem si objednala 2 košile. Zbyly mi asi 2 koruny, takže ten nákup stál asi 118 nebo nějak tak. A jdeme si to teda rozbalit. Jenom teda, jakoby já vždycky to dávám do krabiček a scháním krabičky a tady prostě jsou všechno, je to v balíčku a když jsem byla v té zásilkovně, tak tam všechno bylo takhle jako pobalíčkované. Takže příště, když nebudu mít krabičku, tak se s tím asi nebudu vůbec jako nějak patlat a jako jenom sáček a je to. Takže to jsou 2 košile, všechno. A jedna je taková z
zigzag jako. Já vám to asi ukážu. Tak to je divný materiál. Na ramínku nebo na sobě. Asi si to zkusím vyzkoušet. No prostě si to vyzkouším. Každá má dlouhý rukav. A tam to je teda asi nějaký asi jako starší, že to není jako asi novější. A tohle to je z Bomprixu. Tak to vyzkoušíme, jsem na to zvědá. Tohle to je hrozně příjemňoučký. To je... No, cedulka ustřihla. Ale myslím, že tohle to bude jako asi bavlna, ale tohle to je nějaký umělý, to bude jako viskóza asi. A... Taky to asi nebude mít žádnou cedulku. Hele, náhradní knoflík. No, já to jdu hodit na sebe. Ta-da! Myslím, že vypadá hodně dobře. Akorát zase moc velký tady. Že jako... Jo, ale já myslím, jako, že to půjde, no. Nemůžu teda zapnout tenhle, protože prostě to tady vytváří cosi. Takže prostě takhle a jako asi si nechám, budu nechat i tenhle rozeplej prostě v létě. Tak, takhle prostě na léto. Nebo to zkusím ještě takovýhle má jakoby vzor hezký. To zkusím ještě zastrčit do těch a jinak jakoby vzadu mi přijde, že mě... Ono to špatně vidíte, jak to je černý, ale jakože mě jako sedí prostě vzadu. Což je jakoby dobrý, protože u těch košil je to takový risk a i jako takhle, no. Takže prostě trošku menší kozy a bylo by to úplně top, super. Fakt jako se mi líbí. Že zastrčená vypadá možná ještě líp, jenom trošku mi vadí tady to, jsem se teď všimla, že je to takový, že tady to není tady, jo. Ale... Neva a takhle mi přijde, jakože to vypadá taky hezky. Co říkáte? Napište mi do komentářů. Tada, košile dvě. No, takže tohle má takhle cik-cak proužky. A na tom, na té kameře a zrcadle, to mi přijde, že to jako hejbe, že to je jako optická iluze. No nicméně tahle košile mi sedí o trochu hůř než tamta. Tady je to takový jako... divný, jako pocitově, jinak jako takhle to vypadá co v pohodě, ale no a vzadu mi to dělá takhle tohle to trošku, no. Tak já to zase jakoby zastrčím, no a zastrčení to vypadá zase o mnohem líp než ta černá. Jako není to špatný, ale z té černý jsem teda zase chci si mluvit slovenský ovela šťastnější, více mi líbí ta černá. Že mě i zhubeňuje, vidíte ten rozdíl, tam jsem vypadala úplně hubeně a tady jsem zase taková tlustější. Takže takhle. A já myslím, že jako super. Za to vlastně jsou v podstatě zadarmo, protože vlastně jsem prodala já věci, takže jsem to jakoby za ty peníze zase koupila pro sebe oblečení. Takže paráda. Co říkáte? Už mi to tady píše, že mám ohodnotit nákup, akorát mi teď vyskočilo. Tak, mám tady tohle sto, akorát, že vůbec nevím, co to je. Jakože podle mě tam budou jakoby jenom ty kuličky, protože tady prostě píšou jenom tohle a v angličtině prostě použící instrukce k použití. Je jenom instantní jídlo, to je jako celý. Udržujte na suchém a studeném místě, chraňte před slunečním svitem, zářením. No a to je tak jako všechno. Ale na netu jsem ráno zkoušela to hledat podle obrázku a pravděpodobně tam jsou fakt jen kulečky. Takže já jsem si tady už udělala černý čaj. Možná jsem ho mohla trošku míň. Už by měl být studený. Naleju si tam mlíko a dám tam ještě kostky ledu asi, protože to ochutnáme si, je to už studený. Jo, už to vychladlo, ale
Dám tam ještě led, teď to mám ledový. Naliju tam mlíko a dám tam jedny z těch kuleček, ale nevím jaký. Zelený by měl být matcha, co jsem četla na tom. A pak tam je ještě vanila nějaká, red tea. Já možná zkusím tady tyhle hnědý asi. Tak a koukejte, jaký tu je nepoměr. Já myslela, že budou jako stejný počet, ale máme 2, 3, 4. Tak nevím, jestli to je schválně. Když je to ještě jako 4 postupka, tak nevím. Ale asi teda začnu tou růžovou, protože jich mám teda nejvíc. A uvidíme, co to je. Takže já to asi otevřu. No a každopádně to jako nebude asi úplně super, protože tam jsou barvy a tak. Jo, hele. Tady jsou na tom asi příchutě, tady je pink tea, tady je black, černý cukr a tady je matcha, ale jako ne, to si mám teda představit pod pink tea ani pod jako black sugar, takže. Takže zkusím tohle z toho načít a uvidíme, co to udělá. Co to udělá, co tam bude. Tak jako by tohle jsem nečekala. Takže. Co to je? Takže to vypadá takhle. Tak já jako nevím, jestli s tím mám něco dělat. Že se z toho ty kuličky vzniknou. Voní to teda zajímavě. Nebo jestli to mám jako jenom nakrét na nějaký kousičky, ale to je blbost, když tamhle píšou kuličky. A je to takový nechutný, hele. No tak teď nevím, co s tím mám dělat, tak já jdu asi chvilku ještě pogooglit. Ula. Takže jsem nevykoumala nic převratného. Napsala jsem to na YouTube a pár videí tam vyskočilo, takže prostě to má být takhle. A buď to asi můžete jíst takhle rovnou, nebo se to dát do nějakého teda nápoje, jakože ale ty kulečky. No. Ale škoda, myslím, že to budou přímo ty kulečky, takže to jdu nakrét na nějaký kousky, hodím to tam a udělám se takový kostičkový bubletíčko. Tak, takhle jsem to nakrájet na menší kostičky, abych to byla schopná vypít brčkem. A je to teda radost kraje, je to hrozně takový uklidňující. Teď to teda hodím do tohohle z toho. Tak teď si představte, jak to tam dávám. Nemám stativ. Ale můžu to asi udělat takhle. Tak, dala jsem tam 2 lžičky ještě třtinového cukru. A takhle tam jsou ty kousky. Tak, teď tam hodíme led. A vím, asi ještě, že tam dám. Nebo 5 a teď si to asi doleju mlíkem. Tady je čára od toho čaje. Tak brčko a dám to ochutnat. Dobrý,
ale ještě musím nasát tu želé věc. Já myslím, že za mě dobrý. Moc dobrý, já jsem spokojená. Chutná mi to. Takže vám udělám asi tutoriál recept na domácí bubble tea. Tata.